Hezký den přeje Zbyněk Loucký a mým hostem je právě teď Eduard Michna, technický ředitel PV Service Plus. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. My si teď budeme povídat především o obnovitelných zdrojích, fotovoltaicích a bateriích, hlavně na prvním místě. Eduarde, co vás přivedlo k tomuto oboru, tedy fotovoltaika, obnovitelné zdroje energie? Je to, nebo byla to vaše vášeň, nebo jaká k tomu vedla konkrétní cesta? Ta cesta, tak jak vždycky to bývá, v tom životě byla taková zajímavá, méně náhodou. Já jsem shodou okolností vystudoval vysokou školu chemicko-technologickou a tam má specializace byly nízkoteplotní supravodiče. To znamená, jako, že ta elektronika, v podstatě ty různé jevy, co na tom světě jsou známé dneska, tak pro mě byly vždycky zajímavé. A to je diplomku, jste na to dělal, jo? Ano, na to jsem dělal jakože diplomku. No a potom jsem 5 let pracoval v podstatě v tom obecném sektoru, řekl bych průmyslovém, kde jsem se věnoval, řekl bych, povrchovým předopravům kovů pro jednu nadnárodní společnost. Měl jsem na starosti spoustu zákazníků na Moravě. A potom jsem bohužel dostal teda cukrovku v 29 letech a bylo mi doporučeno, abych zvolnil a opustil ten stresový sektor. Jako. Takže jsem si našel jakože v té době jakože zaměstnání, které jsem si myslel, že bude daleko méně stresové, a začal jsem stavět fotovoltaické elektrárny a první jakože obnovitelné zdroje. Ta myšlenka, že to budu mít méně stresu, se úplně moc jakože nepotvrdila, ale v tom oboru jsem nalezl zalíbení, protože já si myslím, že každý by měl aspoň částečně tu planetu jakože chtít zachránit. Ať už třídíte odpad nebo recyklujete sklo, a pokud máte možnost, máte vzdělání a máte kapacity na to začít se starat jakože o tu planetu tak, abyste ji zachránil i třeba tím, že stavíte obnovitelné zdroje, tak si myslím, že to rozhodně není špatný směr. Ale u vás je tedy možné říct, že je to, co děláte rád, respektive to, co jste vystudoval, to, co je vám blízké, to, čemu rozumíte, tenhle obor. Ano, takhle. PV Service Plus je na trhu už opravdu řadu let. Jak se od těch vašich začátků změnilo to vnímání fotovoltaiky a hlavně taky bateriových úložišť u nás doma v Česku? Je to tak, my když jsme založili PV Service Plus, tak jsme ho primárně založili jako servisní společnost po té první vlně elektráren, co jsme stavěli. Někde v tom roku 2010 až 2013 jsme postavili spoustu těch fotovoltaických elektráren, Čechy, Slovensko, Itálie, Německo, Rumunsko, Ukrajina, a následně jsme potřebovali servisní firmu, která by ty elektrárny udržovala v chodu. A bohužel my v Čechách a na Slovensku máme takovou vlastnost, že když něco jde a něco je dobré, tak si to většinou sami nějakým stylem zkazíme, a tady se nám bohužel stalo, že 7-8 let se tady nedal postavit žádný fotovoltaický zdroj. Byť když jste přejel vlastně od hranice na západ, tak jakože ty fotovoltaiky se stále stavěly, když přijedete do Německa nebo do Rakouska, tak dneska už ten poměr těch panelů na těch střechách je větší, tak jak těch, co je nemají. Stavět se to dalo vždycky, my jsme si to tady takovým nějakým stylem zakázali v rámci různých garnitur a tak dále. Nicméně, zaplať pánbůh, ta doba postoupila dál a dneska už zase dokážeme tady stavět fotovoltaické elektrárny a ta realita v porovnání s těma letma 2010 je taková, že ta elektrárna nebo ta fotovoltaická elektrárna je doopravdy levná. Dneska doopravdy, když si kdokoliv postaví kdekoliv elektrárnu a tu elektrárnu naplánuje svou velikostí na tu svoji vlastní spotřebu, tak se nemůže stát, pokud samozřejmě nenarazí na nějakého podvodníka, aby mu nevycházela ekonomika provozu té elektrárny. Jednoduše se dá říct, když nepůjdu hodně do detailu, že vy když si postavíte elektrárnu a spočítáte, co ta elektrárna stojí a v podstatě 25 let bude vyrábět, tak cena té kilowaty, za kterou vyrábíte tu elektřinu, je třeba koruna nebo koruna 40 podle té instalace. A vy když standardně nakupujete tu elektřinu za 6 korun, což je taková průměrná cena v domácnosti nebo v nějaké výrobní továrně, tak vám ta ekonomika samozřejmě dává smysl. To znamená, za nás ty obnovitelné zdroje dneska je dobré budovat, protože nikdy to nebylo levnější. Ty technologie samozřejmě se posunuly v rámci těch 15 let do úplně jiných kvalit, do úplně jiných rozměrů, do úplně jiných účinností a není důvod vlastně jakože ty elektrárny nestavit. Problém samozřejmě s těma elektrárnama je obecně ta elektrická síť a stabilita té sítě, protože ty zdroje nejsou úplně stabilní. Rozumím, protože to se asi dostáváme k baterkám a k bateriovým úložištím, to je gro vaše. Laicky, když to chápu, tak vyrobit to umíme, ale my to musíme někam schovat, jo? Abychom to měli kontinuálně, abychom to měli jako
až to budeme potřebovat. Tak jaká je ta největší výhoda těch bateriových úložišť, ať už pro firmy, nebo třeba taky prostě pro domy, byty, domácnost? Je potřeba to rozdělit do několika různých jakože sekcí. Obecně, vy když si postavíte fotovoltaiku na rodinném domě, tak je potřeba si trošku uvědomit ten profil spotřeby toho vašeho domu. Vy tam ráno posnídáte, zbudíte se, máte nějaký odběr, většinou potom ten dům se jakože vyprázdní, nikdo tam není, jsou tam nějaké takové ty standby odběry na ledničkách, mrazničkách a tak dále. Odpoledne zase do toho domu někdo přijde a zase začne péct, vařit, svítit obecně večer. To znamená, že vy tu elektřinu na tom rodinném domě potřebujete ráno, potřebujete večer a přes noc nejvíc. Ta fotovoltaická elektrárna zase naopak vyrábí nejvíc přes to poledne, když se to hodně zjednoduší. To znamená, instalace té vaší baterky do toho vašeho rodinného domu vám rozhodně pomůže ke stabilitě toho, že tu energii vy si schováte a používáte ji večer, přes noc a ráno, přes den se nabijete. To je jedna část. Ano. Druhá část je, že když si představíte, že tohle potřebujete v celé té elektrifikační soustavě. U nás to funguje tak, ta elektřina bohužel se nedá nikam efektivně schovat. Není to tak, jak teplo, že byste něco někde naakumuloval. V podstatě vyrábíme elektřinu a v každé vteřině bychom měli spotřebovat všichni dohromady, celé té naší České republice, přesně tolik té elektřiny, kterou někdo vyrobí. My nemáme úplně všechny elektrárny stejný, máme ty velký jaderný, kde regulování toho výkonu je v řádu třeba 1 týdne, to jsou opravdu velké elektrárny, stabilní zdroje, to dnes se jim říká. Pak máme takové ty střední, to byly takový ty velký uhelné elektrárny, kde dokážeme regulovat tu výrobu v rámci dnů. A potom máme takové ty malé elektrárny, ty paroplynové vlastně, kterým dokážeme najet tu výrobu do 20 minut. Ten distributor, který vám tu elektřinu jakože dodává, je zodpovědný za tu přenosovou soustavu, tak ten zná ty odběrové profily těch domácností, určitě ty jsou stejné, je jich mnoho a při každé větší nějaké továrně, tak má odběrový diagram a dokáže to spočítat. To znamená, on sám si reguluje tu síť na straně té výroby a na straně té spotřeby. Když máte velkou tu továrnu, tak musíte dodržet odběrový diagram ve 4 hodinách, pokud to překročíte nebo nedočerpáte, tak jste za to sankcionován. A teď si představte, že do toho postavíte spoustu obnovitelných zdrojů, což chceme primárně, těch fotovoltaik, a ty nemají úplně stabilní výkon. Jasně. Vyrábím, přijde mi mrak, ta elektrárna utlumí ten svůj výkon. Tak my, aby jsme dokázali stabilizovat celou tu síť a mělo to smysl a dokázali to všecko zlevnit, tak potřebujeme vytvořit nějaký jakože blok agregat, teda akumulace, což můžou být bateriové systémy. Jasně. A s tím tedy souvisí pojem, o kterém se poslední dobou už mluví v rámci baterií, výkonová rovnováha. Ano, přesně tak. Co si pod tím teda přesně máme vysvětlit? Dívejte, je to přesně tohle. Když vy vyrábíte do té sítě víc energie a nemáte tu spotřebu, tak nám roste frekvence a obecně ta síť se dostává do nějakého problému. Je to úplně stejné na opačnou stranu. Ten provozovatel té distribuční soustavy si nemůže dovolit vlastně jakože dostat se do těchto krizových stavů, takže funguje spoustu různých zařízení, ať jsou to nějaké dieselové generátory, kogenerační jednotky a tak dále, které se aktivují na základě požadavku, když ta síť se dostane do nějakého problému. Ty baterie s tím dokážou velmi efektivně pomoct a cena těch baterií v minulosti byla poměrně dost drahá. Dneska už jsme zase tak, jak s tou fotovoltaikou na akceptovatelné ceně, že vlastně ty zdroje se dají stavět a ta ekonomika jejich vlastně je daleko lepší. Problém byla legislativa. Jo? My jsme v České republice z hlediska toho legislativního zákona nedokázali tu baterku vůbec postavit, nedokázali jsme ji připojit. 7 let se o tom baví ten tým těch odborníků, včetně vlastně té garnitury, s tím, že se minulý týden konečně prošel přes sněmovnu Lex OZ, který tohle všecko, řekl bych, legalizuje. Když ho podepíše prezident, tak máme 7 měsíců na to, aby jsme vůbec jakože udělali, řekl bych, prováděcí vyhlášky k tomu, aby ty baterie tady mohly stát. Zase nám bohužel ten svět západní, ale i ten východní, třeba Rumunsko, Slovensko, utekl tady v tomhle, než my jsme to dokázali správit. Jak vidíte teda u nás tu budoucnost právě tady těch bateriových úložišť? Já se snažím to vidět pozitivně. Jo? Snažím se to vidět pozitivně, protože my dneska doopravdy jakože to umíme. Máme ty technologie, které to dovolují, ty technologie jsou konkurenceschopné, ekonomika tomu vychází, obecně to potřebuje. Takže jsme na dobré cestě? Jsme na dobré cestě. Pokud si to zase, tak jak my Češi umíme to neskazíme sami, tak by to mohlo jakože být jakože fajn. Vlastně panují nějaké mýty kolem tady tohodle, mluvil jste o té ceně třeba, ale ta už se zase
Víte, zpříjemnila. My jsme takový jakože zvláštní národ, my Češi. Když vidíme někde nějakou jakože příležitost, která by mohla být jakože ekonomicky velmi zajímavá, tak se do toho vrhne vždycky za nás jakože spousta lidí, kteří té problematice zase tak jakože nerozumí. Měli jsme to vlastně v tom období těch prvních výstavby těch elektráren, kdy se do toho spousta investorů jakože vrhnula a ten biznis tehdy byl ve finále, jak byl slibovaný, tak byl jednoduchý. Dneska samozřejmě tady tenhle jakože business case těch jakože výkonových rovnovách a budování těch bateriových zdrojů, tak je super. Jde to přes celou Evropu, takže to není jakože vyloženě jakože česká věc. My máme projekty v Německu, v Rumunsku, na Slovensku, vlastně jakože řešíme to, řekl bych, v té oblasti té střední Evropy. Ale já bych chtěl jenom říct, že ono to fungovat bude, ale není to úplně pro každého. Samozřejmě těch investorů se do toho zase jakože hrne spoustu, ale to už je doopravdy jakože složitější energetický biznis. Je to v podstatě tak, jak kdybyste provozoval nějakou malou elektrárnu. Není to jenom tak, že vlastně že ji budete jakože zapnete a vypnete. Musíte s tou baterkou umět pracovat, musíte měnit parametry té baterky v rámci jakože minut. Jakým největším výzvám tedy vy jako PV Service Plus právě teď čelíte? A možná ještě na závěr by mě taky zajímalo, jaký nejzajímavější projekt je za vámi? Máme postavenou jakože velkou baterku, v podstatě 2 roky v našem, nebo u našich kanceláří ve výrobním závodě v Hodoníně, kde jsme ji spustili 2 roky jakože provozujeme. Teď máme v podstatě ve výstavbě 20 MWh projekt na Slovensku, což už považujeme za velkou baterku. Ten by se měl realizovat v podstatě v druhé polovině tohoto roku. Ty technologie jsou objednané a v podstatě sem jakože jedou. A obecně připravujeme těch projektů Čechy, Slovensko, Rumunsko v řádu třeba 200 MWh, což je opravdu už jakože velký množství jakože těch baterek. Takže ty naše výzvy jsou samozřejmě tyhle projekty všechny zrealizovat a překonat ty jednotlivé překážky, které v těch projektech jakože máme, že jich tam spoustu různých hasičů, příprav těch stavebních povolení. Tohle jsou naše výzvy a následně bychom chtěli samozřejmě stabilizovat obecně to podvědomí o těch jakože baterkách a té flexibilitě, udělat z toho dohromady samozřejmě s našima konkurentama jakože stabilní, řekl bych, nějakou entitu, včetně všech různých asociací jako Akubatu a tak dále, aby to povědomí o tom už bylo jakože řekl bych takové narovnané. Vlastně, jak jste naznačil, vy budoucnost vidíte pozitivně a hlavně opravdu ta akumulace, ty bateriová úložiště jsou opravdu zásadní v rámci tady tohohle biznesu. Zásadní, určitě. Nedokáže postavit více těch elektráren, pokud tu síť začneme stabilizovat. A tím jsme právě teď taky stabilizovali náš rozhovor a naše velmi zajímavé povídání, kdy naším hostem byl Eduard Michna. Tak moc krát děkuji. Já děkuji moc za pozvání. Hezký den. Hezký den.